chefe, hein? No, může to začít, ale to je paráda. Teďka jí nehrál spolu. Nice. Já už běžím. A za ně zdržu. No, my jsou tak cool, spíš já nemám ARko prostě, vole. Minus 150. Dobrý percent, už to padlo. Knockdown, pistol. Ah! Dahe. Ne, kam se. Jo, v tom boxu se jílo. Takhle. To je za dva. To je pod topem. To za baráku. Takhle. Knock a druhý low. Pistan, vole. Tak to má do všetky, no. Beru. Máš, hraješ SMGčka? No. Jdej na bar. Ty píšo, nice. Na se. Šéfí. Mě ty, na to zase, kurva zas. Jo. Vydrám stream, nikdy. Drunk stream bude panák za letr. Dobrý den, jste můj vzor po fashion stránce. Jsem jo, Adi. Rád se oblíkáš jako homeless. Já jim ho odezdávat nehodlám. Pipek tada. Je to psypem. Bude mít editor, editor celý. 60. Já mám proč střílíš ty, já dostávám hity, já do piči. Kamo, děláš si? To je buzna spičená. Jo, ty jo, Twitch, what the fuck? Persist homophobic. Is this normal? How can I be homophobic? I'm bitches gay. How can I be gay? Printuj. Kde se schovávám, že jo? No. Však tady bylo, nemám to, takzvaně. Letí na mě! No GG, pičo, fully pistol, já nemám nic nabitý. To je tak, tak jich hledím na tohle. To je nějaké neduo, vole. Já jsem omlán kliknul. Jo, co to? Při doza dostávám. To se staví ale metalová bejska tady. No je, se dáme kempit. Nej, jak to je, bro. To se nechce, pičo, naj, dead. Dead? Já jedan, dead. Pičo, tam jde dál? Já z kopce, no, tak to je fany, jo. Já potřebuji ten knock, pičo. Kdo dáš? Paní, pojď dolů, raz, no. Jenomže já prosím, vole, dám minus 150 tomu, ale... Paní, raz, no, pojď tady jenom raz. Dolů, paní, dolů. To si děláš, pi... Jo. Úplně dal ho sám. Ten týpek má jedno. Kamo, pičo, nejezdí. Tracking. Kde to máš? No, nějaké pejdej. Pojď, já mám pošel. Máme jenom míňa.
mít sám s tom, tam měl všechno. Můžem? Jo. Tady je tam borco. A na mapu. Na mapu paní týkde, píče. Koko jsem ho. Stop! Ale, bohle, pomrdána. Ty kundo. Mám nová osada. Co, ale že jsem nová? Já jdu z toho druhého. No, on to má. Jo. Tady, počkej. Legendary Marvin. Já tam dal po sezóně. Kurva. Oh! What? Ty, co? Kdo by žral? Že ty ho nemáš? Ne. No. Je ty pevně čekal? Ty to došel, je to za tím stromem? Kamo! Ty mu nemůžu dát hlavu do píče. To je sád. Záda, záda, prsi, záda! Protože ty z té zóny, jo? Může se dostat do píči nějak tam, no? Já jdu k tobě. Píč, a? No to spáša, jde si míně ještě. To je v nastavení, ok. Ok, dobrý hač. No, kámo, ježiš, tak... Aaaa! Jabko, vole! Tát, píče. Kámo, teď nevím, jestli se mu... Ale! Teď nevím, jestli se mu to, vole, Marvin namrdal, či 150, nebo měl jedno ten typek. Vlastně bylo mě to ric. Máš něco? Mám menejčka, no. To je všechno, co mám. Ne. Au! Ale metky. To je psa. Ohoho, snajperka. Pomalu snajk se. Tady jak nám dáme, tak se. Já jsem vás za tebe. Ach jo. Ne za ty, co pojď. To je sád. Kamo, mě to odhadí do zádu prostě. To je fane, ty piče. Žu. Crack? Promiň, že to nedostávat. Oba crack.